Dotkni se vědy. Týden vědy a techniky. Vítám tady mezi náma docenta Karla Olivu. Ještě jsem nic nepředvedl. Z Ústavu pro jazyk České akademie věd České republiky. Ten nám dnes přednese přednášku, která nese název O vzájemném ovlivňování jazyků. Která slova jsme si půjčili, která jsme jiným propůjčili a co z toho plyne. Já vás poprosím o to, abyste si stěšili mobilní telefony, aby nás v průběhu přednášky nerušili. A co se týče dotazů, tak ty budou, pro ně bude prostor po konci přednášky. Takže já děkuji a předávám slovo panu docentu. Tak já děkuji za slovo. Jsem rád, že jste přišli v tak hojném počtu. Chci vás jenom ještě upozornit na to, abyste si po přednášce nezapomněli ty mobily zase zapnout, abyste nepřišli třeba o nějaké vzkazy od kamarádů. Tak my budeme dnes mluvit o tom, jak se čeština nechává ovlivňovat jinými jazyky, jak sama čeština jiné jazyky ovlivňuje, jestli si máme myslet, že se čeština kazí tím, že je něčím ovlivňována, jestli se kazí jiné jazyky. No a začneme. Začneme tím, že se podíváme nejdřív na to, co jsme my dali všechno světu. Takové nejužívanější slovo ve světě, které má jasné souvislosti s češtinou, je naznačeno na tomhle obrázku. Možná, že už jste ten obrázek v reálu někdy drželi nebo měli ho v rukou. Víte, že je to $1, což je slovo velmi příbuzné se slovem tolar. Možná, že znáte písničku o tom, jak jakýsi strýc koupil šimla za 4,5 tolaru. To rozdíl té znělosti a neznělosti na začátku tolar-dolar je tak zanedbatelná, že si myslím, že je zřejmé, že to slovo opravdu prošlo Čechami, nebo prošlo českou řečí. A prošlo jí, protože se v Jáchymově údolí Joachimstálu těžilo tolik stříbra, že se tím stříbrem platilo v mincích po celé Evropě a ta mince se jmenovala Joachimstaler německy, Joachimstaler, Toller, Tolar. Ten tolar, to je ten stříbrný tolar. A všimněte si prosím toho, že když otcové zakladatelé 1776 založili Spojené státy, tak si nevymysleli nějakou úplně novou měnu, ale to jejich dolar je v podstatě peníz. A je to slovo, které používal už Shakespeare ve svých hrách. Když Shakespeare mluví o penězích, mluví o dolarech. Shakespeare přitom zemřel, jak jistě víte, 24. dubna 1616. Takže daleko předtím, než vůbec Spojené státy se o nich vůbec začalo uvažovat. Takže první slovo, kterým jsme se proslavili, je slovo světově velmi významné. Já si myslím, že dolar je stále významná měna. Podívejme se na něco dalšího, co jsme ještě půjčili. Tenhle obrázek naznačuje, že ti pánové v historických oblecích z něčeho střílejí. Střílejí z toho, čemu se anglicky říká howitzer a německy haubice. A je to slovo je odvozeno od staročeského slova hufnicie, totiž dělo, kterým se střílí do houfu nepřátel. To byl takový husitský chytrý vynález, že až do vlastně husitských dob se palné zbraně byly takzvané se palné zbraně užívaly jenom k obléhání, to znamená k poboření hradeb, aby tam pak těmi zbořenými částmi mohli vniknout vojáci. To byly takzvané hrubé kusy. Hrubý tehdy znamenalo velký, což si někteří, ale já doufám, že jenom málo z vás, uvědomí tehdy, když udělají hrubou chybu. To je odvozeno, to se ještě jako drží v té češtině z tehdejších dob, kdy hrubý znamenalo velký, hrubá chyba v češtině znamená velká chyba. No a husité přišli s takovou inovací, že nežli bořit jenom hradby a pak teprve tam poslat vojáky, aby zabíjeli ty lidi na druhé straně, tak je praktičtější střílet do těch lidí na druhé straně rovnou, že je to jako ekonomičtější proces. A protože to byli zdatní válečníci,
a byla to velmi účinná metoda, tak potom tuto metodu převzali vlastně všichni, nebo to, ten nástroj k té metodě, převzali vlastně všichni po celé Evropě a samozřejmě s tím nástrojem, a to je to klíčové, o tom budeme dneska namluvit, to bude skoro všude, to klíčové je, že oni převzali ten nástroj a s ním i to pojmenování. Takže z českého houfu, nebo hůfu, jak bylo tedy v tom 15. století, byla hůfnicie husická a potom bylo z toho je haubice, anglické haubice. Podívejme se, čím se husité proslavili jako zdatní válečníci ještě v jiném typu zbraní. Celý svět používá, nebo skoro celý svět používá slovo pistole pro malou, portabilní, palnou zbraň. Jak to vzniklo? Zase, za husitských dob se střílelo, nebo před husitskými dobami se střílelo jen z těch hrubých kusů. Druhá inovace husitů, kromě hufnicie, byla i takzvaná píšťala. To byla střelná, přenosná, palná zbraň, která připomínala varhaní píšťalu, proto se jí říkalo píšťala, a byla přenosná v tom smyslu, že ji nosili dva chlapy. Pořádní urostlí dva chlapy. Nicméně byla přenosná a dala se při té bitvě nasadit na různých exponovaných místech, kde to zkrátka bylo potřeba. Nebylo nutné jako zapřáhnout 8 párů koní a odtáhnout to dělo někam jinam, ale dva chlápci popoběhli a střílelo se někde jinde, tam, kde byla zrovna, bylo potřeba podpořit kolegy v boji. Takže to slovo pistol nebo pistole vzniklo od tohoto staročeského píšťala. Když si u toho píšťala odmyslíte čárky a háčky, tak vlastně je to skoro už ta pistola, je to prostě přenosná palná zbraň. Takže my jsme bývali doby, kdy jsme byli přední v nějakých inovacích, například tedy v inovacích vojenských za husitství. Jak se to vyvíjelo dál? Pak už bylo dlouho klid, až v nějakém takovém konci, na konci 18. v 19. století se české ženy, české kuchařky začaly prosazovat ve Vídni, zejména tedy v prostoru rakouských zemí, tehdejší monarchie, a s tím potom přecházely do němčiny, už ne úplně celosvětově, byť uvidíme za chvilinku, že se zase do toho světa vrátíme. S tím přicházely i termíny, které si ty kuchařky zdatné, daleko lepší než ty Němky, které vařit neuměly, přinesly sebou. Takže vidíme, že v rakouské němčině existuje slovo povídl. To si myslím, že už nemusím tak zdlouhavě vysvětlovat jako tu houfnici a píšťalu. Kromě toho tam ale existují i jiná krásná slova. Tady jsem vám vyfotografoval kuchařku někdy z konce 19. století. Pokud to není vidět, tak já to přečtu. Von Livanzen, Kolačen und Budweiser Biersuppe. A je tam ještě was die böhmische Köchin Blažena, dokonce s tím háčkem, ihre Herrschaft authentisch gebracht hat. No, nás bude zajímat jen ta krásná německá slova Livanzen und Kolačen. Všichni cítíme, že to nějak v té němčině nezní úplně dobře. Je to proto, že lívanec je to, co je z litého těsta, těsto, které se vylévá nebo vylívá na pánev. No a koláč je to, co je kulaté, že jo? To, co má tvar kola. Že dnes už to pečeme na hranatých plechách, prosím, plechách. Nikoli v pleších, plechách. To je jiná věc, to už jsme jako převzali. Ale koláče jsou jasně od českého slova kulatý, mlívance jsou ze stejného původu. Všimněte si toho K na začátku slova kolačn, protože v jiných rakouských kontextech ho můžeme najít i ve formě golačn. To je tím, že ve vídeňské němčině se znělost a neznělost vůbec nerozlišuje. Prostě oni tam nemají ten rozdíl mezi k a g, mezi d a t. V takové té mluvené němčině ve Vídni to nenajdete. Zajímavé na té pravé straně je Topfen Kolačen, kde slovo Topfen je rakouské, slovo to je v rakouštině, prosím, v rakouštině výraz pro tvaroh. V takzvané říšské němčině, to znamená v němčině mimo Rakousko,
a to je jedna z výjimek, došlo k zajímavému vývoji. V říšské němčině a potom v angličtině se z českého slova tvaroch, které bylo nevyslovitelné pro germánské jazyky, zejména na začátku, tak z toho TV se stalo KV, posléze Q, a v říšské němčině je slovo, které je převzaté z češtiny, ale přitom v té rakouštině není, což je snad jediný takový případ. Takže německy spisovně a potom i v těch částech Spojených států, kde byla silná německá emigrace, najdeme produkt zvaný Clark. Tady to vidíte, že je tam docela handmade, jestli to nepřečtete, je tam handmade in Vermont. Takže ručně děláno ve Vermontu. No to musí být veliká dobrota, že jo? European style fresh cheese. Tak. Čili tohle máme tady. A to jsme měli takové dvě výrazné periody. Měli jsme periodu husitskou a měli jsme periodu kuchařskou. Tak teď se můžeme podívat, co my půjčujeme světu dnes. Jsme stále tak dobří, jsme stále v něčem nejlepší ve světě, tak, aby celý svět od nás jaksi přebíral tu věc, to znamená buď to ty palné zbraně nebo nějaké ty kuchařské výrobky, a tu věc potom označoval i tím českým termínem, v čem jsme tak skvělí, nebo jsme vůbec v něčem skvělí. No, jsme, ano, já děkuju za nápovědu, jsme skvělí v tom, jak umíme krást. Jako jo. Takže já jsem to tady nechal ve Wikipedii, ale v skutku, když se podíváte, já teďka tady zkusím tohle, tak tady tunelář, tunelování in Czech, tunelář for the person committing fraud. Jo, čili my umíme bezvadně krást a vynalezli jsme zcela novou metodu, kterou potom celý svět převzal. No já si myslím, že je to skvělé a můžeme být hrdi na to, že jsme Češi 21. století. Uvidíme samozřejmě teď aktuálně v těchto dnech, jsme se zase jazykově proslavili po celém světě, až v Austrálii o nás píší. Takže uvidíme, třeba se i jiná slova potom převezmou do angličtiny. No, musíme vyčkat, že jo, co se z toho vyvine. Teďka já jsem vám předvedl spoustu věcí, kdy jsme něco někam půjčovali a teďka se zdá, že vlastně čeština zahltila ty okolní jazyky a že čeština má na ně neblahý vliv, že ty jazyky se kazí pod vlivem češtiny, neboť přebírají českou slovní zásobu. A kdybychom něco takového sledovali, že třeba tolik máme v češtině cizích slov z angličtiny, tak už bychom se báli, že se nám ta čeština kazí třeba. Tak se podívejme, jestli se třeba nekazí nějak angličtina. S tou češtinou už jsme to viděli, podívejme se na jiná slova. Máme v angličtině slovo gulaš, které asi nemusím překládat. Máme slova jako bungalow, jungle a khaki. Já doufám, že ani tato slova nemusím překládat. Jenom upozorním na to, že je to teda z hinštiny a že to bungalow, to úplně, když se poslechnete to slovo pozorně, tak uslyšíte, co to znamená. Je to v originálně hindi, je to bengálský dům, dům postavený v bengálském stylu. Jo? Bangalow, dům v bengálském stylu. Angličtina si půjčila i takové slovo, pro něco tak jako bytostně až do morku kostí britského, jako je marmeláda. Angličtina si samozřejmě jako všechny jazyky půjčovala z jidiš. To jsme si ostatně půjčovali také, já myslím, že slova golem, kibic a chucpe jsou, řekl bych, ne v české spisovné slovní zásobě, ale v české slovní zásobě jistě. Slova pro komár, mustang a platinum jsou ze španělštiny. Platinum vlastně znamená stříbříčko. Plata je stříbro ve španělštině a platinum je jako stříbříčko, tedy malá platina. Rio de la Plata možná znáte ze zeměpisu. A pak jsou takové ty věci, které v Anglii nebo Británii nebo tam, kde se běžně mluví anglicky, nejsou, no tak se přejímaly zase ty pojmy a s nimi i ta slova. Fjord, kraken a ski jsou z norštiny, tea, ketchup a ginseng. Ginseng je česky ženšen, jsou z čínštiny. Čili angličtina je vlastně úplně zkažený jazyk.
Jo, z takové té perspektivy těch puristů, kteří neustále nám například tedy v Ústavu pro jazyk český vyčítají, jak necháme tu češtinu kazit tou angličtinou, tak já vlastně mohu jen poukázat na to, že angličtina je, jo, je to takové, já jsem rozbil okno, ale Pepa taky. Tak jako my jsme, teda máme tu češtinu zkaženou, a angličtina je taky zkažená, jako jo, podívejte se na to. Nemáme lepší obranu. A teda doufám v tuhle chvíli, v průběhu té přednášky, já doufám, že vás trošku přesvědčím, že ty argumenty jsou jako trošku jinak. Tak. Podívejme se na to, jestli ta angličtina vůbec jako není zkažená, nejen tím, že teď přejímá, ale že vždycky to tak bylo. Na britských ostrovech se původně mluvilo keltsky, ostatně se to tam někde ve Skotsku a v Irsku ještě stále udrželo, to byly nebo mnoho výrazů a i teda ta irština se tam drží, že jo, existuje velština, tam je ta část Británie dvojjazyčná, mluví se tam velšsky, což je původně keltský jazyk. V 5. století tam přišlo něco, co bychom dnes označili jako germánština, byla tam invaze Anglů, Jutů a Sasů. Možná, že znáte, že takovému tomu John apostrof S, tomu apostrof S se říká saský genitiv. To je památka právě na tu dobu v angličtině. A pak v roce 1066 byla bitva u Hastingsu, kde Vilém Dobyvatel se přiřítil do Anglie, zabil krále Harolda v bitvě u Hastingsu, ujal se panování. To byl původem viking, ale po francouzštělí. To byl po francouzštělí viking, mluvil francouzsky a tam nastala velmi zajímavá situace v té Anglii tehdy. Tam totiž vznikla jako ta nová vládnoucí vrstva, král, vysoká šlechta, kteří přišli ze zahraničí a mluvili francouzsky, a pak tam zbylo to původní obyvatelstvo, vlastně ti nevolníci, kteří mluvili těmi původními jazyky, a ta společnost se na nějakou dobu, asi zhruba do 14. století, jazykově rozdělila. To znamená, že tam byly vlastně dvě vrstvy společnosti a každá z nich měla úplně jiný svůj jazyk. Tohle je opravdu velmi zajímavé, i z toho jazykovědného hlediska je to pozoruhodné, protože to se jinde snad takhle nestalo. A pokud se učíte anglicky, což si myslím, že většina z vás asi ano, tak jste si mohli všimnout, že třeba v češtině máme vepře a vepřové, máme jehně a jehněčí, máme hovězí, a i když tam to není tak patrné, tak hovězí je sice odvozeno od krávy, ale jazykově je odvozeno od slova hovado, které se ještě ve 20. letech běžně používalo jako označení dobytka. Já mám doma nějaký starý časopis, kde je vyfocená kráva z údolí Emenu a pod tím je popisek ementálské hovado. Ale v angličtině to tak není. Jo, tohle je i ve francouzštině, v italštině, v dalších jazycích. V angličtině to tak není. Tam máte, jako pork, je maso, je vepřové, což jako velmi zní podobně s tím pork, francouzským pork italsky, kde to znamená vlastně zase obojí. Ale v angličtině je to jinak. Tam pork je to maso a to jako přišlo do angličtiny s těmi, kteří to maso jedli, kteří ho měli na svých stolech. A pak je tam slovo pig, a to jsou ti, kteří s těmi prasaty bydleli a měli je jako zvířata, nikoliv jako jídlo. Totéž je v angličtině beef, je hovězí, to je podobné anglickému, francouzskému beef, ale kráva je cow. Jo, a to je zase stejná věc. A to se promítá vlastně, toto období vývoje angličtiny je zajímavé tím, že se promítá až dodnes, a my se musíme učit o to více slovíček, když ten jazyk studujeme. V tom 14. století se to pak nějak smilo, ono to moc jako nefungovalo dobře, že jo? Prostě když se jaksi pán nemohl domluvit se svými poddanými, tak to vždycky je trošku problém. No a potom došlo k postupnému vývoji, že jo? Vlastně ten jazyk se hrozně zjednodušil. To je další věc, kterou často slyšíme, že čeština se zjednodušuje. Jiná věc, že se třeba vulgarizuje, to bych dnes pominul, ale zjednodušuje se, že nepoužíváme přechodníky.
že máme kratší třeba věty, že už neříkáme jísti, běhati, ale jenom jíst a běhat. No, je to zkrátka tak. Jo, na to chci říct rovnou, že na to my v ústavu nemáme žádné páky. Já nemohu nikoho přesvědčovat o tom, jak má mluvit. Všichni mluví tak, jak se to doma naučili. Tak, všimněte si prosím, že spisovná čeština vlastně byla uměle utvořená někdy na začátku 19. století a ani 200 let jejího stáleho prosazování ji vlastně neprosadilo. Naše mateřština v takovém tom opravdu úzkém slova smyslu, mateřský jazyk, to, co se naučíme doma od rodičů, od matky, teda, ale doufám, že od otce také trochu, není spisovná čeština. To je čeština zcela jiná. Spisovná čeština je takovým, řekl bych, zemanovským bonmotem. To je první cizí jazyk, který se učíme ve škole. Tak, proč to tak všechno je? No je to tak, že jazyk má nějaké funkce v té společnosti. Jazyk je sociální, jako kdyby byl člověk na světě sám, tak jazyk nepotřebuje, nebo nebude potřebovat nic sdělovat. Nebude potřeba žádná komunikace. Jazyk je sociální a právě ta základní primární funkce jazyka je ta funkce komunikační nebo komunikativní. Slouží k dorozumívání, k tomu, že si nějak udržujeme svou kulturu, samozřejmě i k tomu národnímu společenství, k tomu udržování toho národního společenství. Po cizincích, myslím si, docela správně chceme, aby jako aspoň trošku tu češtinu uměli, aby když jsou třeba v nějakých vysokých funkcích, teďka máme a budeme mít tady v Praze, tak aby se tu češtinu učili a musím říct, že ti z nich, kteří opravdu mají tu tendenci něco, nějaký vysoký úřad zastávat, tak to i dělají. Tak. Teprve sekundární je ta funkce estetická. To je ta funkce jednak v poezii a jednak toho, že máme jakýsi estetický ideál toho spisovného jazyka. Prostě všichni víme, skoro všichni, někteří ne, ale skoro všichni víme, jak by se kdy mělo mluvit. Jaká je ta funkce, dejme tomu toho prestižního jazyka, který by se měl používat ve veřejných projevech a které jevy bychom naopak, nebo která slova bychom měli z těch veřejných projevů raději vynechávat. A máme prostě estetický ideál, který jsme si někdy vytvořili většinou v mládí, a proto si všimněte, že na ten vývoj toho jazyka, na to, že se jazyk kazí, si většinou stěžuje ta starší generace. Je to tím, že všichni jsme si vytvořili nějaký ten jazykový ideál, estetický ideál toho, která čeština je krásná, že jsme si to vytvořili v mládí. Ale ten jazyk od našeho mládí, třeba od mého mládí, už se jaksi posunul a je trošku někam jinam. Problém je v tom, že v nějakém, co já vím, 16. století byl obecně celospolečenský vývoj velmi pomalý. A tak se velmi pomalu vyvíjel i jazyk. Celospolečenský vývoj potom zamrznul trochu v druhé polovině 20. století, ale od roku 1989 to stále akceleruje. Ono to prostě to ne, že se to zrychlilo a teď už stejně rychle. Ono to je neustále rychlejší. No a teď prostě s tím společenským vývojem, s tím společenským posunem se posunuje i ten jazyk. No a tak my starci máme dojem, že ten současný jazyk už prostě je jiný než to, co jsme si, my víme, že je jiný než ten, který jsme si osvojili v mládí. A protože v mládí jsme si osvojili ten jazyk a s ním ten estetický ideál, tak máme dojem, že se ten jazyk zkazil. Ale prosím, to je hledisko jednotlivého člověka, to je hledisko třeba, moje je korigováno tím, jako jakýmsi poznáním, ale dejme tomu hledisko lidí mé generace a starších. Ale když se na to podíváme jako z pohledu celkového vývoje jazyka, tak přece jenom asi si myslím, že vám neuniklo ve školních škamnách, že za jakousi zlatou éru, zlatý věk českého jazyka se považuje humanismus, jazyk Bible kralické, jazyk spisů Komenského a tak dále. Já si myslím, že kdyby se na jazyk Bible kralické podíval Jan Hus, který žil přibližně o 200 let dříve,
tak by řekl, že teda takovou spotvořeninu on zásadně neuznává, že takový úpadek, jaké je z hlediska Husova, takový úpadek, jaký lze nalézt v Bibli Kralické, to on nemůže přijmout. On byl velmi radikální ve svých soudech, takže on by to možná řekl ještě ostřeji. Čili je potřeba se prosím dívat na věc tak, že jazyk se vyvíjí, je to jeho vnitřní, jak se říká takovým vznešením, imanentní vlastnost, a my máme jenom tu nevýhodu, že my starci se už nějak s ním nestiháme vyvíjet dostatečně rychle. Z toho estetického ideálu, o kterém jsem teď chvilku hovořil, se vyvíjí i ten puristický ideál, to znamená o tom, že jazyk by vlastně neměl přijímat ta cizí slova, neboť ta cizí slova ho kazí. Už jsme viděli na angličtině, já doufám, že jsem nás trošku přesvědčil, že ta angličtina jako přijímá spoustu cizích slov ze spousty jazyků, protože přece jenom Britannia rules the oceans a celosvětové impérium britské z každého koutu světa tam něco přišlo a té angličtině to nějak zásadně neuškodilo. Angličtina je pořád angličtina, nestal se z ní nějaký jiný jazyk. Podívejme se na to teď, jak je to v češtině. Co nás uráží, nebo co někoho, no mě třeba už tak moc ne, já jsem se obrousil. Co nás může urážet, nebo co takové starce, jako jsem já, může urážet z hlediska toho, jaká slova jsme přijali. Která čeština je neskažená? Podívejme se na slovo lídr. Teď dokonce už jsem několikrát viděl i slovo lídrině, což je opravdu, já musím říct, že no, musím se hodně přemáhat, abych neřekl, že se mi to slovo nelíbí. Ale to je jenom síla zvyku. Slovo budget. To se běžně používá, najdete všude. Já si myslím, že skoro každý den byste našli, skoro každý den byste to našli v novinách. Slovo skinhead, no, ty teďka trošku jsou jiné problémy, ale tak jako asi ho všichni známe. Že jo. Management, běžné slovo. Slovo tuning, také známe. Cockpit, no, neříkám, že to každý den, ale přece ty závody jsou často. Kromě toho létají i letadla. Slovo meritorní, co to vůbec znamená, pro boha. Ale všimněte si, že tahle slova byla tak nějak, no až do toho kokpitu byla většinou z angličtiny, to meritorní už je tak, to si myslím, že může být i z francouzštiny, ale jaksi v oblasti managementu, dejme tomu, a jakéhosi takových těch nadnárodních společností a tak, přebíráme ta slova nahoře, ale protože, jak už jsem byl zmínil, v těch germánských zemích neumějí moc dobře vařit, tak slova z jiných oblastí přejímáme z jiných jazyků, neboť je přejímáme i s těmi věcmi z těch zemí, kde vařit umějí. Takže například máme slovo croissant, které je už také běžné a nemyslím si, že je z angličtiny. Máme slovo salsa, teď míním třeba jako tu omáčku, ale může to být i ten tanec. Prostě převzali jsme to a tahle slova stále cítíme jako slova. No, známe, ale jsou cizí. Podívejme se na další takový sloupeček, který jsem vám tu připravil. Podívejme se na slovo sport. To je slovo, které jsme převzali z angličtiny. Angličtina sama je převzala z latiny, je to z latinského disportare, rozptylovati se. Jo, disportare, kam něco bylo na začátku, něco jsme zapomněli na konci a z disportare je sport. Ale to už je slovo, které jako trošku charakterově ho vnímáme jinak. Jo, tohle, tady to úplně nalevo jsou cizí slova, zatímco sport stále ještě vnímáme, že je to cizí slovo, ale už nám možná, řekl bych, dovolil bych si odhadnout, že nám nebude vadit tolik. Co slovo auto? No, to není české slovo. Ne? To AU jako jedna dvojhláska v českých slovech už se nevyskytuje. Je-li AU vedle sebe v češtině, pak je mezi nimi vždy ráz. Naučit se, ale ne naučit se. Jo? A tady je to není auto, ale auto. Prostě tam je dvojhláska. Druhou dvojhlásku, kterou v češtině máme, je jedinou dvojhlásku, kterou v češtině máme, je dvojhláska. OU, to jste se učili už v první třídě, já doufám, že to všichni pamatují. A že také si všichni pamatují, že je rozdíl, kdy to dvojhláska je a kdy to dvojhláska není. Takže máme v češtině, abych vás poučil i mimo svůj výklad
na plátně. Máme z češtině slovo, které se, kde ta psaná podoba je stejná, ale vyslovovaná je jiná, neboť voda proudí, ale maso se proudí. Slyšíte tam, že je tam jako takový jemný akustický rozdíl, že voda proudí by asi bylo divně? Tak, tady je auto, dvojhláska, víme, když tam je takováhle dvojhláska, není to původní české slovo. Máme slovo volant, které je z francouzštiny. To slovo jsme převzali i předtím, v jiném významu. Slovo volán je takové, já úplně se nevyznám v těch dámských oděv, a je to něco na sukni, myslím, jo, volán. A dáme mě ještě doplnit. Pak máme slovo volant, které v té francouzštině je stejné, a my jsme si to převzali jako ve dvou různých kontextech. Tak, máme slovo klub, které je z angličtiny, máme slovo blondýna, které je tak uspůsobené z té francouzštiny, máme o blondýnách také spoustu vtipů. Máme slovo film, které původně znamená vlastně jenom, film je tenká vrstva něčeho. Máme slovo dovolenkový, které je zajímavé, nebo to jsme si nepůjčili ani z Anglie, ani z Francie, ani odkudkoliv ze západu, a to jsme si počuli od našich východních sousedů ze Slovenska. Ten problém je s tím, že my máme v češtině slovo dovolená, což je zpodstatnělé přídavné jméno, od kterého se pak už nedá udělat další přídavné jméno. Od něčeho, co je svou formou přídavné jméno, další přídavné jméno těžko utvoříte. Takže my jsme si museli počít slovenské slovo dovolenka a udělat od něj dovolenkový. Podobný případ je slovo rozlůčkový. No, to je také takzvaný slovakismus. Prostě půjčili jsme si něco, potřebovali jsme si, tak jsme si půjčili. Slovo fyzika je jistě také cizí, to asi chápete. Slovo tramvaj píšeme, vyslovujeme stále stejně, ale píšeme již takto, to v a j, nikoliv dvojité V, A a Y na konci, jako se to psalo ještě někdy kolem roku 1935. Já si myslím, že kdyby to někdo začal psát tímto způsobem, tak buď to by to nemyslel vážně a způsobil by veselý, nebo by se zesměšnil a způsobil by veselý, ale každopádně by to bylo dnes už nepřijatelné. Čili to je slovo, kde cítíme, že je to cizí, ale už jsme to plně integrovali. Pak je slovo socialismus, které, abych tak řekl, pro mě zůstane cizí navždy. Tak, podívejme se na jiná slova, která máme v češtině. Podívejme se na slovo židle. Slovo židle, včetně významu, všichni znají. A vypadá, že je to slovo, abych tak řekl, proklatě české. Není, je to slovo, které je odvozeno z latinského sedile, které znamená židle, nebo lavice na sezení, něco na sezení, od sedere, seděti. Je to akorát, že jsme ho převzali někdy v nějakém, co já vím, 11. století. A zatímco ta slova, která byla v tom prvním sloupci, jsme převzali někdy, co já vím, před 10-15 lety většinou, ta slova, která jsme v tom prostředním sloupci, jsme převzali, no já bych tak řekl, v horizontu 50 až 100 let, tak tady, teď, přijdou slova, která jsme převzali třeba před 8-10 stoletími. A integrovali jsme do češtiny tak, že se to ani nepozná. Slovo sedile, latinské, tedy přešlo různým komolením do slova židle. Slovo sedile mimochodem v češtině existuje také, je to odborný termín, pokud chodíte na prohlídky, nebo pokud jste aspoň jednou byli na prohlídce nějakého hradu, tak víte, že hrad mýval tlusté zdi, v nich jsou malá okna, u těch oken často bývají takové lavice, na kterých se dalo sedět, tam dámy se dávaly a vyšívaly, nebo asi spíš drbaly, ale tak jako schovávaly to za to vyšívání. A těmhle lavicím se odborně říká, teďka nevím, jestli sedile nebo sedíle, kde tam přesně je, protože nejsem kastelán. Pak máme slovo dýka. Což je slovo, které jsme si půjčili z němčiny a je s ním spojena taková pěkná historka, že někdy na konci 19. století v rámci právě těch puristických vztah, puristický od purus čistý, pure anglicky, se někteří takoví ti bruseči jazyka českého snažili vytěsnit slovo dýka z češtiny, protože tvrdili, že je to slovo cizí a že je to, že je to převzato z německého DG. Což nepochybně je, to je pravda.
Tak tam měli pravdu, ale pak tvrdili, že bychom jako spíše měli použít staré, krásné české slovo tulich, které opravdu zní velmi teda zábavně, tulich, synonymum pro dýku, akorát dnes už to najdete v nějakých historických románech. A ten tulich propagovali tak dlouho, až někdo se podíval a zjistil, že je to jistě pěkné slovo, také takové krásně, bytostně staročeské, ale je odvozeno od německého dolch. Takže jako máme mít jedno německé slovo nebo druhé německé slovo, tak jsme se pak vrátili k tomu běžnějšímu dýka. Nějak těm puristům jako vypadl ten argument z ruky. Máme slovo košile, které asi také nebudeme pokládat za nějak výrazně cizí. Je to odvozeno od latinského kasula. Pokud někdo chodíte třeba na mše, tak víte, že kněz při nějakých slavnostních bohoslužbách má na sobě takový dlouhý splývavý oděv, kterému se říká kasule. Tak to je stejné jako s tou židlí a sedile, tak je košile a kasula. Jo? Košile je ryze převzaté slovo. To nemá s českým nebo slovanským původem nic společného. Všichni, nebo skoro všichni, buď to chodíte, nebo aspoň jste chodili do nějaké školy, což je jako u nás asi převzato z němčiny, ale němčina to převzala z latiny, latina to převzala ze klasické řečtiny. Schola. Slovo vzduch jsme převzali od jiného konce, to je z ruštiny, to je převzaté někdy na konci 18. století až do toho konce 18. století v češtině slovo vzduch nebylo, bylo slovo povětří. No, bylo pěkné nebo špatné povětří a dokonce všichni to slovo povětří znáte, neboť znáte takový ten fixovaný slovní obrat, že něco vyletělo do povětří nebo že to někdo vyhodil do povětří, to znamená vyhodil to do vzduchu. Tam se to ještě běžně používá, jinak slovo povětří už v podstatě bylo tím vzduchem vytlačeno, ale v takových těch jaksi zakonzervovaných slovních výrazech vyhodit do povětří, vylétnout do povětří, tam ještě stále to povětří staré cítíte. Pak je slovo Bible, které asi teda všichni také cítíte, že je cizí, ale jako už jsme ho plně integrovali. Slovo rám, okenní rám, rám obrazu je z němčiny. Slovo čaj je podobně jako anglické tea, které už jsme tu někde měli, převzato z čínštiny. Jde akorát o to, že Angličané dováželi svůj čaj z jižní Číny po námořní cestě kolem Indie a v jižních dialektech čínštiny, tam někde kolem Hongkongu, kantonská čínština má pro čaj výraz té, zatímco my jsme kupovali čaj většinou přes, který přicházel po té karavenní stezce přes dnešní Asijské republiky a přes Rusko a v těch severních dialektech je to dodnes, a tedy v mandarínské čínštině je to dodnes slovo čha. Takže tam jsme to i my jsme přebírali z čínštiny, byť pravděpodobně zprostředkovaně zde přes ruštinu. Konečně slovo cíl, které se zdá jako plně české, to má prostě českou strukturu a tak dále, je z němčiny, z německého das Ziel. Tak, podívejme se ještě na to z druhého pohledu. Jo, jako jedno je dívat se na to, jestli ta slova, která v češtině máme, jsou česká nebo jsou nečeská a jestli nám to vadí. A podívejme se, jako jo, tak ten svetr vemem a obrátíme ho na ruby, a podíváme se na to, jestli ta slova, jestli by bylo tak skvělé, abychom ta slova měli opravdu ryze česká. Já jsem si vybral pro to, co vám tady předvedu, Rivolův slovník z roku 1716. Jan Rivola vydal takový opravnický slovník, abych neřekl rovnou opravárenský slovník češtiny. To byl právě takový ten purista, který razil tu tezi, že všechna slova musí být ryze česká. A mimochodem, pokud jste četli Jiráskova FL věka, tak tam je jedna taková kapitola o tom Spěšnovedovi a
a tak dále, tak Jirásek udělal to samé, co já, totiž, že si vzal tenhle slovník a podle něj napsal tu kapitolu. Tak já vám to teď připomenu, co se tam v tom slovníku dá, to je takový slovníček, ten onký já jen 40 stránek, co se tam dá leco zajímavého najít. Tak dá se tam najít slovo citoň, které Rivola razil proto, že nos je příliš německé dináze nebo násus latinské. Takže slovo citoň. Měli bychom tedy podle puristů, nebo podle některých z puristů raději než nos říkat citoň, neboť nos je slovo cizí. Místo italského salát, totiž to, co je slané, sale je sůl, saláto je něco osoleného, saláre je. Je solid, že jo, tak saláto, tak bychom měli říkat zelenochrupka. Já se k zelenochrupce ještě hned vrátím, to je slovo, které je zajímavé i jinak v širších souvislostech. Měli bychom říkat zelenochrupka. Místo šunky, což souvisí s německým šinkem, bychom měli říkat stehnoška, neboť je to odvozeno z prasečího stehna. Místo tanečního mistra, jak slovo tancovat, tak slovo mistr je cizí, že jo? Pokud umíte nějaké cizí jazyky, tak tanec, dance, la danza, der tanz, a mistr, majstr, mistr a tak dále. To jsou všechno cizí slova, takže bychom měli vhodněji říkat z české skokotnosta. Já si myslím, že je to krásné. Pak máme slovo šoustnice, které já vás hrozně zklamu, které neznamená nic jiného než kulečník. V jiných už tedy nerivolovských pramenů si můžeme připomenout slovo kostík, které bratři Preslové, když kolem roku 1840 vymýšleli českou vědeckou terminologii, v tomto případě tedy chemickou, razili místo fosforu, no prostě proto, že tehdy se fosfor získával zejména tedy z kostí jatečných zvířat. Podobné je slovo mluno, které se zavádělo o něco později místo elektřiny. Pokud umíte rusky, tak nebo my, kteří jsme takoví starci a museli jsme se ruštinu učit, tak uslyšíme ve slově mluno jasně ruské slovo molnia, které znamená blesk. Čili něco elektrického. Takže razilo se slovo mluno místo elektřiny a konečně někdy v 50. letech, že Československá televize začala vysílat v roce 1953, tak tam se razilo tehdy slovo rozvit, které by bylo české místo cizího televize. Já se ještě vrátím ke slovu zelenochrupka, protože to je zajímavé tím, že přece jenom něco ukazuje obecně o těch puristech. Oni jistě vymýšleli lecjaké nesmysly, ale i oni měli své hranice. Jo, ty hranice byly jaksi velmi, tam se vešlo lecos, ale přece jen měli své hranice. A v žádném z těchto puristických traktátů nenajdete slovo, které by bylo složeno více než ze dvou slovních kmenů, více než ze dvou komponent. Takže najdete zelenochrupku a podobné věci, spěšnoveda, jakožto poštmistra, ale nenajdete nikdy, že by to bylo ze tří. Nikdy nenajdete, že by to bylo ze tří. Takže já bych teď chtěl, doufám, že mě přítomné profesorky češtiny jsou-li nějaké, neproklejí, chtěl bych vyvrátit jeden dlouholetý blud, který se často učí na středních školách, totiž, že slovo čistonosopleda a klapko břinko truhla nebo něco podobného je vynález puristů. Není. Nepodařilo se nám, byť jsme vyvinuli značné úsilí, doložit, odkud ta slova jsou, ale víme, že nejsou vážně míněná z těchto puristických zdrojů. Protože ti puristé používali opravdu vždy a důsledně jenom maximálně slova, která složená ze dvou těch komponent, zatímco jak teda čistonosoplena, ta klapko, břinko, truhla nebo klapko, břinko, stroj nebo cokoliv, je složené ze tří. Nám se povedlo doložit, že někdy kolem roku 1865 se, já nechci říct virální video, protože to tehdy nebylo, ale něco podobného, kde se právě někdo těm puristům vysmíval
a vymyslel, aby se jim vysmíval, tak vymyslel slova, jako jsou čistonosople. Jo? Čili čistonosoplena není puristický vynález. Puristický vynález, to už je jenom výsměch těm puristům. Já si myslím, že docela zasloužení. Teda, jo? Ale to už je jenom jako přehnaný výsměch. Chcete-li mít dobrý příklad, jděte do Rivoli a na zelenochrupku. Tak, pojďme dál. Je potřeba si ale uvědomit, že ty výpůjčky z těch cizích jazyků jsou často obohacení. Obohacují ten jazyk o dimenzi, o věci, které je potřeba pojmenovat a přitom to jméno pro ně není. Tak si to vypůjčíme. To už jsme viděli na tom, co my jsme půjčili. Pistoli, houfnici, marmeládu půjčili Portugalci. Tak, cizí slova jsou často obohacení. Obecně máme přestupek proti něčemu, to může být přestupek dopravní, ale málo kdo udělá dopravní faul. Faul je přestupek proti jakýmsi pravidlům, ale proti jakýmsi velmi jasně definovaným pravidlům, totiž proti pravidlům nějakého kolektivního sportu. Jo, to já ještě musím říct, že prostě udělat faul, kde hrají nějaká družstva. Já si myslím, že v tenisu se asi faulovat nedá, v šachách asi taky ne a tak, jo? Jako faulovat se dá jenom někde. Je to přitom přestupek, ale je to specifický přestupek. Soutěže jsou různé, ale když někde řekneme, že je to rally, tak je to automobilová nebo motocykl, prostě za soutěž v motorovém sportu. Pak máme ředitele, což může být, abych tak řekl, stará struktura, přece jenom máme toho manažera, který může mít buď to jaksi pozitivní, kladný náboj, nebo naopak je to, jako můžeme o manažerech mluvit jako o těch, kteří vlastně nic neumějí, ale je tam jako jasný jako náboj, rozdíl, barva toho slova je významná, zabarvení toho slova je jiné než u slova ředitel. Máme slovo fortel, které se nám zdá tak jaksi bytostně české, že někdo něco dělá s fortelem. A přesně jenom, že to dělá s dovedností, nezní tak dobře. By to slovo fortel pro ty z vás, kteří se učí německy, asi vám po chvilce přemýšlení byste přišli na to, že ten, kdo něco dělá dobře, tak z toho má výhodu, neboli Vorteil. Schůzka, máme meeting a schůzku. Já můžu mít se svou ženou, no, přítelkyní schůzku, ale mám-li s nějakou ženou meeting, tak je to povíce, abych tak řekl, komerčního charakteru. Což s některými ženami je v pořádku, když jsou to manažerky, s některými ženami komerční schůzky nepořádám. Velmi se mi líbí zcela nové slovo olajkovat. To se mi líbí, jo. Ono je to vlastně, kdybychom to přeložili do češtiny, tak je to pochválit, ale ono to není pochválit úplně kdekoliv, že? Pochválit prostě na Facebooku. Mně se to slovo hrozně líbí, jako mně se líbí, zní mi dobře a hlavně se mi líbí proto, že vidět, jak my už jsme vzali to anglické like, přidali jsme k tomu předponu, přidali jsme k tomu příponu, umíme to pěkně skloňovat a zkrátka už je z toho ta židle. No, to slovo už je prostě v češtině natolik, že si myslím, že za pár, jestli bude ještě Facebook, že za pár desítek let, jo, nikdo nepozná, že není české. No, na druhou stranu, jako samozřejmě jsou výpůjčky, kde to žádné obohacení není a to jsou výjimky, kde já to prostě nechápu. Já nechápu, proč ve zprávách, a už jsem o tom nějak snažil se tam nadnést, ale nikdy se to nesetkal s žádným ohlasem. Proč se místo českého statek, statkář, rolník, zemědělec, říká farma a farmář? Pro mě naopak je to tak, že v tom mém mládí, když já jsem si vytvořil ten jazykový ideál, tak slovo farma, to je prostě nějaký pojem z amerického středozápadu nebo dokonce divokého západu. To já si myslím, že ani na východním pobřeží. Jako já bych neřekl, že farma může být někde, co já vím, ve Virginii. Tam ne, tam může být až někde jako prostě v Arizoně. Nechápu, proč se říká, že máme v češtině farmy a farmáře. Nicméně prostě ono se to asi časem taky prosadí, ale tam je to zbytečné. Tam totiž to nepřináší žádný rozdíl. Nebo jeli, pokud to vůbec něco přináší, tak to mate. Aspoň mě tedy rozhodně.
Teď se tedy podívejme na jakési shrnutí. Ty mezijazykové slovní výpůjčky jsou většinou tedy až na tu farmu a farmáře plně funkční. Přinášejí nějaký nový význam. Ten nový význam nepřinášejí jen tak, protože se jim chce přinést nový význam, ale protože vznikla nějaká nová věc, nový výrobek, nový postup, nového něco, co musíme nějak pojmenovat. Slovo, které si myslím je staré v češtině, tak maximálně 2 roky, je slovo dron. Ten problém je v tom, že pravda, mohli bychom říkat bezpilotní letadlo, ale ono, když je to takhle velké, tak je jako trošku divné tomu říkat letadlo. Samozřejmě jsou teda i jako 30-metrové drony, ale jsou i takovéhle drony. A prostě nějak se mi zdá, že letadlo je něco, co prostě musí být o něco větší. Takže jsme si půjčili slovo dron. Navíc to slovo má tu nemalou výhodu, že je krátké a výstižné. Když řeknete dron, je to na jednu slabiku. Když řeknete bezpilotní letadlo, tak já už se těch slabik ani nedopočítám. Jo? Čili buď to ty výpůjčky přinášejí nějakou novou funkci, úplně nový význam, nebo nějaký významový nebo stylový odstín. To už jsme viděli na tom minulém slajdu. Esteticky ale, a to jsem se vám, myslím, že to byl předminulý nebo předpředminulý slide, snažil vysvětlit, že esteticky je to věc zvyku. Jo? Zpočátku je to problematické, často to tam je i s původním psaním. To původní psaní se někdy drží velmi jaksi z nějakých nejazykových, ono s tím jazykem. To původní je zkrátka, já teď budu decentní, ale budu mírně jaksi lascivý. Máme slovo, které stále píšeme stejně, totiž slovo leasing, leasing, které prostě, když bychom ho napsali s tím, jak ho slyšíme, jak jsme v češtině zvyklí, tak by vzbuzovalo konotace, které sice s jazykem souvisejí, ale ne tak, jak bychom si přáli. Takže tam se z nejazykových důvodů drží to psaní leasing. Byť to slovo vlastně už je v češtině tak dlouho, že za normálních okolností by dozrálo k tomu, abychom psali prostě leasing. Normálně, jako píšeme trénink třeba. No, takže tam ten jazyk je, ale je tam jako jiným způsobem zamontován. Totiž v jiném, že jo, já to nebudu rozbírat už. Tak, poté, co to slovo nějakou dobu žije v té své původní podobě, třeba to původně je, žilo takové slovo tramvaj, tak přijde jakýsi pozvolný nárůst přijatelnosti i s tím psaním, vlastně, kdy to píšeme už pak jako po češtině. To byl ten prostřední sloupeček na tom slajdu. No a přijde jako časem dojde k opravdu plné integraci, kdy my už vůbec nevnímáme, že to slovo není původně české nebo slovanské, že jsme si to půjčili, já nevím, z latiny, řečtiny, němčiny, z čehokoliv. Tak to prostě je, že ta estetická stránka jazyka je jenom věc zvyková. No a to jenom proto, že my starci si nemůžeme zvyknout, už jsme staří a starého psa novým kouskům nenaučíš, tak mi pak nadáváme. Jo? Čili já bych chtěl tohle shrnout do toho, že slovní výpůjčky pro nové významy nebo odstíny jsou v naprosté většině případů obohacením jeho výrazových možností. A protože jsou obohacením, tak je potřeba se na ně dívat naopak velmi vlídným okem. My prostě často můžeme rozlišovat potom jemněji v češtině, než třeba v těch původních jazycích, kde ten rozdíl nemají a my můžeme rozlišovat mezi ředitelem a manažerem. Nebo v podobných věcech. Tak, podívejme se obecně na ten vývoj jazyka. Já už jsem tady něco naznačil v té poznámce jako s Komenským a s Biblí Kralickou. Ten vývoj má jakési vnitřní a vnější síly. Ty vnitřní síly, to je prostě to, jak ten jazyk je hláskově, například jak je hláskově složen a jak se ty hlásky prostě vývojem víceméně samovolně promění, ta hlásková podoba těch slov. Takový pěkný příklad toho slova, které vlastně prošlo bohatým vývojem a kdybychom se na jazyk dívali jako na rigidní systém, který musí být vždy logický,
tak je slovo český. Slovo český je vlastně špatně. Z hlediska systémového. Když se podíváme na to, od čeho je odvozeno, jak je odvozeno od slova Čech, které končí na ch, podobně jako třeba Vlach, neboli starý název pro Itala, jako Valach, starý název pro rumunské mým s velkým V, takže pro obyvatele Rumunska, jako Kazach. Ale od nich máme slova vlašský, valašský a kazašský. A opravdu historicky bylo v češtině někdy v nějakém 13. století ještě slovo češský. Tak to bylo. Jde ale o to, že zrovna tak jako všechny jiné národy, i Češi mají mluvidla líná. A protože se slovo český, na rozdíl od kazašský, které tehdy asi nebylo vůbec, a vlašský a valašský, které se tehdy vyskytovalo jen zřídka, používalo často, slovo češský se používalo často na rozdíl od těch ostatních, tak se začalo komolit, protože prostě ta mluvidla byla líná. A ze slova češský se prostě vyvinulo slovo český, protože se to vyslovuje jednodušeji. To je celá ta vnitřní síla. No? Jiným takovým příkladem by mohlo být, já nevím, slovo obléci se. Všichni se oblékáme, když je zima, ale že jo, tam je nějaký to ob, nějaké to ob, ta předpona ob, jako já nevím, třeba obdařit někoho něčím, ale takže by mělo jasně, že se oblékáme, jako by bylo, že nějaký jako kmen, tedy, že něco jako lékati se, no to není, ono je když tak nebo léci se, obléci se, ono není, ono je vléci se. Ono, když ono, tak vidíte, že máte třeba svléci, navléci a tak dále v jiných těch případech toho odvozování předponového. No ale protože obvléci, jak se říkalo kdysi, bylo příliš složité, tak se prostě to vypustilo a vzniklo z toho obléci. A dnes už jako by to nikoho nenapadlo říkat obvléci, jak by něco obvlékal, tak by člověk říkal, co jako s tou nití, jako jak to motá kolem, nebo co se teda děješ. Jo. Tak, čili jsou nějaké vnitřní síly, ty teď vypustme. Podívejme se na ty vnější síly, které na jazyk působí. To jsou ty síly, které působí právě z toho sociální prostředí. Říkali jsme, že jazyk je sociální jev. Jo. První je, že můžeme samozřejmě si půjčovat slova, to už jsme viděli. Druhé je, a to si myslím, že není úplně šťastné, je nápodoba cizích vzorů v takových spojeních, jako je staropramen finále typ sport extraligy nebo hlinka memoriál. Já opravdu nechápu, proč se to nemenuje hlinkův memoriál. Nevím, já prostě si myslím, že tohle je opravdu špatně. A tady jako ztrácíme ducha češtiny. To staropramen finále Tipsport Extraligy. O tom staropramen finále a o tom Tipsport Extraliga místo prostě něco jako finále Extraligy Tipsportu. Já chápu, že by to asi bylo potřeba nějak, nebo Tipsport Extraliga, teď už je možná zase nějaká jiná, já to moc nesleduji. Že by možná prostě bylo to složitější a hlavně já jsem si korespondoval s těmi, kteří tato označení, tato jména zavedli a oni mi říkali, že to je jako zcela jasný požadavek těch sponzorů, aby tedy staropraven a Tipsport, aby byli na tom prvním místě, že oni to sponzorují, jak oni jsou ti důležití. Ta liga nebo to finále tak důležité není. Důležité je, že je tam staropramen a že je tam Tipsport. To, že se tam hraje už nějaký, já nevím, tohle je asi hokej. To je vlastně tak nezajímá. Je zajímá jen ta reklama. A nezajímá je samozřejmě ani ta čeština. Tak tam já musím říct, že já s nimi nesouhlasím, ale aspoň chápu tu jejich, vnímám tu jejich motivaci. Vnímám, jako jsem schopen říct, aha, tak dobře, on mají jiný názor, ale jako aspoň vidím, jako že nějaký názor mají. Proč se memoriál zesnulého, nebo tragicky zesnulého hokejisty jmenuje Hlinka memoriál a ne Hlinkův memoriál? To jsem teda opravdu nepochopil. Tak, čili první je, já jsem to slyšel, první je nápodoba cizích vzorů a druhá je to, co už jsme viděli, to je
nutnost pojmenovat nové skutečnosti. To v jazyce se stává velmi často, neboť nové skutečnosti prostě přicházejí, naopak zase staré skutečnosti odcházejí. A tam zkusím, jestli tam ještě takhle brnknu. No. Dobrý. Prostě přijdou nové skutečnosti a my si na ně buď to můžeme půjčit stará česká slova, což děláme a to je dobře. To je dobře, takže my jsme si staré české slovo, tedy české, nečeské, tunel, půjčili na něco úplně jiného, no, udělali jsme dobře, že? Označili jsme novou skutečnost, nový výdobytek. Zajímavé, že podobným slovem je i slovo letadlo, které znala už stará čeština. Tam to bylo letadlo nebo létadlo a bylo to v podstatě jakékoliv zvíře nebo cokoliv, co létalo, takže pták byl létadlo, netopír byl také létadlo a tak dále ve staré češtině. Byť samozřejmě letadla, tak jak je známe od bratří Wrightů a později, a ve staré češtině žádné označení neměla. Pak je slovo rozhradám, které je teď populární, jestli přece jste se možná seznamovali trošku s tím, že byl vydán nový občanský zákoník a tam bylo potřeba nějak definovat, že dva pozemky mohou mezi sebou mít jakousi fyzickou hranici, která může být plot, strouha, potok, násep, já nevím, co ještě všechno, ale neměli jsme zastřešující slovo pro to, jak označit tu fyzickou věc, která mezi těmi dvěma parcelami je. A tak tehdy sáhli autoři zákoníku pro staré slovo rozhrada. Tam šlo o to, že slovo rozhrada se používalo dlouho, bylo ve starém rakouském občanském, jako rakousko-uherském občanském zákoníku a používalo se vlastně cirka až do roku 1950, kdy se rozhrali všechny meze a tak nebylo potřeba žádných rozhrad, že? No a pak to slovo, protože nová slova přicházejí s novými pojmy, ale stará slova odcházejí se starými pojmy, s těmi pojmy, které nám zmizí ze života, tak zmizelo, jaksi s rozhranými mezemi, zmizelo i slovo rozhrada. 20 let už se zavádí slovo Česko, jakožto jednoslovný pojem pro Českou republiku. Já musím říct, že také jsem konzervativní a prostě jak už jsem stařec, tak mi také lezou po zádech slimáci, když to slíží. A musím uznat, že už jsou menší než bývali. Nicméně slovo Česko vůbec není nové. Slovo Česko už se v dějinách češtiny vyskytlo dvakrát. A to jednak někdy hruba v periodě 1800 až 1845, kdy se používalo jako synonymum pro Čechy. Nikoliv pro České království nebo země království českého, ale i jako synonymum pro Čechy. Máte to podobné, jako pokud jste četli Čapka, víte, že je výlet do Španěl, že se říkalo Španělsko nebo Španěli, tak bylo vlastně původně staré bylo Španěli a nové potom bylo Španělsko. Takže bylo podobně, jako bylo Španěli a Španělsko, tak se zavádělo tehdy v tom národním obrození vedle Čechy se zavádělo Česko. Podobně možná znáte slovo třeba Bavory pro Bavorsko, tak to jsou prostě všechno analogie. Vlachy se říkalo Itálii, Vlašsko. Jo, čili zavedlo se tam slovo Česko, ale znamenalo jenom Čechy, jenom vlastně synonymní termín pro Čechy. Pak se to zavádělo v roce 1938-1939 za takzvané druhé republiky, to znamená po mnichovském diktátu, po odtržení Sudet, tak pro tu českou část Československa se tehdy snažili zavést slovo Česko, protože tím odtržením Sudet bylo vlastně tehdejší zemské zřízení jako zneváženo, tak jako jak tomu říkat, tak dobře říkejme Česko, z toho Československa. No a potom se to začalo zavádět kolem teda roku 1992, když se začalo mluvit o tom rozpadu federace, že jo? Když se Československo rozpadlo tedy na Českou republiku a Slovensko, tak budeme říkat té české části Česko.
Je s tím trošku problém. Já nevím, jestli nejste třeba z Moravy, ale vím, že jako když se o tom mluví na Moravě a když se pak říká, že je-li tedy Česko celorepublikový pojem, tak vlastně by se mělo říkat, že Brno je východočeské město, neboť leží ve východním Česku, tak Brňáci většinou reagují velmi bouřlivě. Že oni jsou z Moravy a žádný východočeský město, to není přece. No tak jako je, že jo, když máme Česko. Tak, ale to je jenom legrácka. No a pak máme samozřejmě nově vytvořená slova Česká rozhlas. To je zajímavé, že rozhlas se ujal a podobně je zajímavé, že se neujal Kostík, ale ujal se Dusík a Vodík. Jako nechápeme, proč, jako nikdo nechápe, proč to tak je. Prostě ten jazyk je jako nepředvídatelný. Prostě něco se ujme, něco se neujme. Opravdu není žádný rozdíl mezi Kostíkem a Dusíkem. Jako. No, dobře, ale prostě jedno se ujalo, jiné ne. Tak. A samozřejmě můžeme potom s těmi novými skutečnostmi přejímat i nová slova. Příklad už jsme viděli, další potom jsou třeba oltář, latinského altáre, že jo, to bylo přijato s příchodem křesťanství, ostatně stejně jako ta kasule, košile. Kšaft, říkal jsem, mluvili jsme o tom, že zlatou dobou českého jazyka bylo renesance, humanismus. Nicméně i Komenský napsal, jak jistě víte, kšaft umírající matky jednoty bratrské, kde to kšaft má tedy podezřelou afinitu k německému geschäft, což tehdy i v té němčině znamenalo závěť. V 50. letech jsme zavedli zcela nové způsoby účetnictví a hospodaření, takže jsme měli chozrasčot, ten už se zase jako zanořil někam na smetiště dějin, no a nové slovo máme display a tak máme spoustu nových slov, že? Tak. Je samozřejmě potřeba vzít v úvahu, že ne vše je jazykově systémové, že je potřeba, že s jazykem i různě hrajeme. To je taková ta vlastně estetická, ten druhý plán, taková ta estetická dimenze. To už není komunikační prostředek, to je prostředek legrace. Pardon, že jo, něco jako jste ready, tak bacha, pleju. Plít můžete, že jo, záhonek, ale ne tenis. Obecně, jo, pejstnu ti to tam. Jako já si myslím, že ta slova zatím teda mně připadají, že tam je to vyřčeno z legrace, jo, ale tak třeba se i to prosadí. Já si myslím, že skutečnými hrozbami pro češtinu je to, že vzniká menší jazyková praxe. Já to nikomu nevyčítám, já jenom si říct, že za dob mého mládí to bylo tak, že jsme hodně četli, protože nebylo žádné video a nebylo tolik televize a nebyl YouTube a já nevím, co všechno. Takže jsme měli, jak se říká, načteno, ano, to oko si pamatuje a já jsem ještě dlouho předtím, než jsem se ve škole dozvěděl, kde se píšou čárky mezi větami, tak jsem to nějak prostě intuitivně uměl, protože jako jsem věděl, že tam někde musí být čárka, protože už jsem viděl jako 100 000 případů, kde tam ta čárka byla, tak jsem říkal, v tomhle 100 000 a prvním tam bude taky. Pokud tahle praxe není, tak prostě to vede k tomu, že to vyjadřování není tak kvalitní, že se to musí víc učit ve škole. A někdy to třeba vede i k lhostejnosti, doufám, že ne vždy, jo, ale vůbec to jaksi nepodezírám z toho vás, protože když jste přišli, tak určitě lhostejní nejste, ale přece jenom jsou vrstvy společnosti, kde ta lhostejnost je. A samozřejmě to, co pro češtinu je opravdu jediné skutečné nebezpečí, je demografický vývoj. Když se na to podíváme, tak jako které jazyky vymírají, no ty jazyky, kde vymřeli jejich mluvčí. Že jo? Když prostě ten poslední Indián umře, tak ten jazyk pak už není. No. Ale to si myslím, že ještě nějakých pár desítek let češtině nehrozí. A co bude za 500 let, to já opravdu se neodvažuji říkat. Co jsem chtěl ukázat, že vliv cizích jazyků na češtinu pro ní vůbec neznamená hrozbu, pokud se ta věc pojímá racionálně. Že ten vliv často znamená obohacení, zejména těch výrazových prostředků. Je samozřejmé, že aspoň v současném demokratickém uspořádání Evropy nehrozí to, že nám někdo bude vnucovat násilím něco cizího. No pokud se proto sami rozhodneme, no to je jiná věc, ale nikdo nám to nebude vnucovat vojenskou silou.
Je potřeba uvážit i to, že v dnešním světě nemůžeme existovat v izolaci, že dokonce rádi přijímáme ty podněty zvenku. Jo? My jsme bohužel za těch posledních 20 let nebo 25 let od listopadu vymysleli opravdu jen to tunelářství. Ale my bychom chtěli ještě spoustu věcí si z toho světa půjčit. Jo? Naopak, kdybychom to tunelářství vezli do světa, to by nám nezbylo. Bylo by to určitě lepší. Ten vliv, o kterém jsme tady mluvili, vlastně vzniká přirozeně z potřeby nových slov a tím pádem vlastně ten jazyk nijak nepoškozuje. Tak, děkuji vám za pozornost. Tím bych to skončil. Můžete nosit mikrofon? Jo, vy máte. Tak a jestli má někdo nějaké dotazy, tak já se budu snažit odpovědět. Dotazy mohou být a já se budu snažit odpovědět. Nevím, jestli se mi to povede. Jsem se chtěla zeptat, jak vnímáte nebo chápete výraz Kurzarbeit? Když by mohlo být krátkopráce nebo kratopráce a od říct, toho taky přídavné jméno. Je to samozřejmě, já si myslím, že bychom na to měli, že se něco ustálí. Kurzarbeit je opravdu, připadá mi nevhodné. Na druhou stranu ty alternativy jsou také neúplně krásné. Musím říct, že něco jako krátkopráce opravdu připomíná tu zelenochrupku. Ale je pravda, že prostě uvidíme. Já mám jeden ve svém seznam úkolů, že chci napsat na vládu, že by bylo asi vhodné zvolit jiný termín. Jo? V skutku přejímání Kurzarbeit mně přijde, že je až nevhodné, protože tam jako ta česká slova, ze kterých bychom to mohli vytvořit máme. Já to osobně vnímám teda negativně. Vy máte ke Kurzarbeitu. V současném právu existuje sice další výraz, ale zkrácená pracovní doba, který všichni známe a používá se v praxi a je zažitý. Tak, děkujeme. Zkrácená pracovní doba. Tady já si myslím, že vidíme tu jinou věc, prostě z toho, nebo vidíme tu též věc z jiného pohledu, vidíme to, že jazyk dává vždycky přednost kratším, pokud možno jednoslovným vyjádřením. To prostě je tak, říkáme Václavák a ne Václavské náměstí, prostě je to stručnější. Dobře, já děkuji za tuhle poznámku a myslím si, že já opravdu mám to ve svém seznamu toho, co bych chtěl, kam bych chtěl jednou, pokud možno asi rychle, napsat. Ono většinou musím říct, že mám zkušenost, že se to nesetká s žádným ohlasem. Mnohokrát jsme za ústav protestovali proti tomu, aby ve zpravodajství veřejnoprávní televize používali takové termíny jako policisti nebo halíř. Bohužel v televizi sedí, nebo seděl, nevím, jestli tam je ještě, jakýsi jazykový poradce České televize, pan Petr Vybíral, který razí to, že se čeština oficiální má přiblížit češtině obecně mluvené. Já si myslím, že to tak úplně není pravda, že prostě máme různé češtiny, abych tak řekl, různé stylové vrstvy, s jednou předpokládá, jednou je ta vznešená čeština, kterou bychom měli používat ve veřejných projevech, zejména ve veřejných projevech vysokých ústavních činitelů, a jiná čeština úplně na opačném konci spektra je čeština, kterou se mluví buď to třeba v hospodách nebo ve vězeních. Že tam lze očekávat slova, která jinde nezaznívají. Je potřeba k tomu asi říct, že pokud se mluví v této souvislosti o nějakých věcech jako nepatřičnosti, tak je, já to vidím tak, že by se tyhle dvě roviny měly dodržovat. Že pokrytectví je říkat, že ta
vulgární slova patří do těch projevů, abych tak řekl, vznešených. Ale zrovna tak by bylo stejným pokrytectvím, když jako chlapi v hospodě, traktoristi na vesnici se sejdou, tak přece nebudou mluvit spisovně, to by bylo taky absurdní. Prostě máme různé vrstvy a je potřeba to dodržovat. Já děkuju panu docentovi. Jestli je k tomuto tématu ještě? Já myslím, že úplně bezkonkurenční z osvojených slov úplným omylem je slovo jsem z toho jelen. Ano, to je z maďarštiny, ale ano. Jo, čili to je zde a vzniklo to jako zástupný za jsem z toho Maďar, že? No, jinak několik poznámek různorodých, že ta pistole možná vznikla z Pistoja, že z toskánského města. To se říká. Další, opět v Maďarsku, když budete chtít guláš, tak chtějte tokáň, samozřejmě. Je otázka, jestli my jsme psané bez J, už není opravdu hluboce jsem bez J. No a my nesme, teda, jak by no, se tvořil ten zápor, no a my jsme a my nes. Ne. Já to říkám z hlediska toho, že graficky psaný jazyk, že totiž někdy vznikají nejasnosti. Tak kromě toho, že to tak jako asi moje matka ještě dosud nestrávila její 89 vyslovaní bufet, jo? Ale atelier. Zajímavý je, že lejntuch ještě existuje, tyštuch už ne. Lejntuch je ještě živý slovo. Škrpáli, okouzlující italský slovo. Jelena jsem zmiňoval, šachy jsou samozřejmě čínsky stolní sloní hra. Aha, tak jsem nevěděl, děkuju. Tak, děkuju za poznámky, no. Ano, těch přejatých slov je celá řada, samozřejmě prostě já jsem tady uvedl některé příklady a některé ani neznám. Děkuju. Ještě taky otázka, že bychom možná mohli Komenského víc marketovat jako určitý vyvážení, ale to je politikum taky. Ještě bych se chtěla zeptat na přepis čínštiny, na transkripci čínštiny, no. Která, kde vzniká teda s tím výborným sice přepisem. Máme Švarného, že mám Pinin a máme Švarného, ale no. Bohužel agentury přebírají teda tu anglickou transkripci Pininu a takže dochází teda, že vlastně nikdo ani neví, jak se jmenuje teda, jestli je Li Keqiang nebo Li Keqiang, nebo takovýhle. Tak jestli se už někdy uvažuje o tom, že se ta transkripce sjednotí s tou mezinárodní? Tak o tom tady my neuvažujeme. Možná, že by to byl hodný námět pro spolupráci třeba Orientálního ústavu nebo Katedry Dálného východu s Ústavem pro jazyk český. Ta věc je prostě často tady také zvyková. Asi bychom těžko nesli, kdybychom Mao Tse-tung najednou psali Mao Zedong. Že jo, to je prostě těžká věc. Já si myslím, že ten Švarného přepis je docela dobrý. Já jsem se učil čínštinu asi 4 roky. Nezanechalo to tedy žádné stopy. Jo, to musím říct, že naučil jsem se jít s hůlkami a tak. Jezdil jsem do Číny, bylo to zábavné, ale dnes už bych si asi žádné jídlo ani neobjednal. Je potřeba se prostě podívat zase na věc reálně. To, co přebíráme ze světových agentur, je prostě jeden typ psaní, to pchinin, že jo, prostě je to, jak to třeba přepisují Spojené národy. To je oficiální přepis vlastně do angličtiny i do světa, do Spojených národů, že jako na jednu stranu je ten přepis Švarného asi pro češtinu daleko lepší, zejména po té zvukové stránce. Na druhou stranu, abychom pak nemluvili každý o jiném, jaksi každý tedy jinými slovy nebo jinými názvy, třeba o stejném městě, třeba o Pekingu, abychom neříkali Beijing, Američané to dovedli k dokonalosti, říkají Beijing, což už je úplný nesmysl. Má to být Peking. No. Takže tohle je problém, který prostě by možná nějaká komise měla někdy vyřešit, pravděpodobně na úrovni, co já vím, vládních dokumentů. Tam by bylo místo, jak se tady oficiálně bude přepisovat čínština. Na druhou stranu máme podobné asi problémy, jak budeme přepisovat řadu dalších jazyků, které nepoužívají latinku.
to bychom museli jít jako, já nevím, dole z čeho. Já děkuju. Máme tady čas na poslední krátký dotaz. Prosím vás, já se chci zeptat, proč jste nezmínil slovo, které já jsem nejvíc čekala, že právě o tom se tady bude mluvit, a to je robot. Protože... No, protože jste to všichni čekali, já jsem vás chtěl překvapit, jo, tak jsem vás překvapil tím, že jsem to nezmínil. Jo. A ne, podívejte se, slovo robot jako není, já myslím, že jako všichni znáte tu historii slova robot, že je to slovo, které je i v češtině je zcela uměle vytvořené pro účely té hry. Já si myslím, že byla uvedena 1922, ale jako můžu se mýlit. Ono to je potřeba vidět celé. Ta hra je Rosum's Universal Robots, kde to Rosum je ještě jaksi aplikace, jako přepis, jakoby anglický přepis českého slova rozum. Poukazuje na to, že ti roboti vlastně byli vytvořeni jako ráciem, lidským rozumem, ale právě v závěru té hry pak se odvolává na to, že potřeba jim přidat cit a tak dále. Já jistě to nebudu rozvádět do detailů, ale to slovo robot mu v té známé historce navrhl jeho bratr. To není české slovo v tom smyslu, že to přirozeným způsobem, že nějaké přirozeným způsobem české slovo přejali jinde. To prostě přejali s názvem té hry. No samozřejmě je to asi teda nějak také české slovo, ale to češství, abych tak, to je krásně, že jo, češství. To češství toho slova je přece pro mě poněkud méně výrazné, než třeba u slova tvaroh. Já za publikum děkuji za zodpovězené dotazy a děkuji za pozornost. Velice zajímavou přednášku. Pan docent Karel Oliva. Dobrý, děkuji.